Ples v květnu? Ano, je to tak. Základní škola slovácká se nebála a i v květnu uspořádala ples, který tentokrát nazvali takové májové plesání. Původní termín, který bývá každoročně v únoru, museli ale přesunout. Ples naší školy se koná v květnu proto, že vlastně jsme ho měli mít v únoru, ale kvůli covidové situaci, to všichni dobře známe, jsme se rozhodli, že ho uděláme v květnu a bude to takové naše májové vystoupení, májové plesání a zkusíme si to užít trošku jinak než v zimě. Vystoupili deváťáci, je to tak, kolik deváťáků vystoupilo na polonéze? Měli jsme 33 párů, to znamená 66 našich deváťáků. Myslím, že si to děcka hodně užili. Paní Veronika to nastudovala s nima úplně perfektně a myslím si, že to pro ně přinese takový velký význam a takovou tečku kvalitní za tím naším devátým ročníkem a celý jejich působením na základní škole. Kdo dnes večer hraje? Hraje brněnská skupina Hoblbeat, je to taková rokovější skupina a dole máme cymbálovku ze Strážnice, která se jmenuje cymbálová skupina Krepina. Viděla jsem tombolu, kdo všechno přispěl do tomboly, komu byste chtěli poděkovat? Velmi bychom chtěli poděkovat všem rodičům, kteří velmi příjemně překvapili, byl to sice kvapík, jak já tomu říkám, ale vůbec nezaháleli a opravdu nám připravili krásné ceny. Samozřejmě jsou to i firmy břeclavské, vinaři, moravští a spoustu jiných. Dva roky se ples nekonal a mnozí ani netušili, zda se letošní polonézy dočkají. Když rozhodnutí o pořádání plesu padlo, byl sál během chvilky vyprodán a návštěvníci se tak mohli těšit na zúročení tréninku všech deváťáků. Ples se koná každoročně, je to tak? Je to tak, ale v posledních dvou letech se bohužel konat nemohl. Jste spokojený celou organizací? Jsem spokojený. Ples je aktuálně v plném běhu a myslím si, že začátek proběhl velice dobře. Uvidíme, jak to bude pokračovat. Viděl jste polonézu, jak se vám líbila? Polonézu jsem viděl a myslím si, že žáci to měli perfektně natrénované, možná byli trošku nervózní, ale to je naprosto přirozené. Myslím, že choreografie byla velice dobře udělána. Hodiny a hodiny trvalo na zkoušení polonézy. Žáci to ale nevzdali a pod vedením odborné trenérky Veroniky Krejčířové se tak mohli ukázat v zaplněném sále a předvést rodičům své ladné vystoupení. Taneční parket zaplnili dívky ve sněhově bílých šatech a doplnili je pánové v černém. Příprava polonézy a nacvičování, jak dlouho to trvalo ze žáky? No, my jsme začali připravovat už v prosinci, nakonec se to zastavilo kvůli covidu, takže jsme pokračovali někdy od března, do konce dubna mám pocit, a v podstatě nám to trvalo asi 2,5 měsíce. Na jakou skladbu? A první skupinka byla na Eda Sheerana, je to vždycky mix tří skladeb, a druhá byla na Siu. A jak si pochvalujete děti, jak jim to šlo? No, vždycky z začátku je to trošku náročné, ale hlavně v tom je sklidnit, protože ono, když si povídá 40 párů, že jo, tak já pak nejsem slyšet, takže moje hlasivky trošku trpěly, ale pak už to bylo dobré. Vy jste trenérka Activity DC, zároveň dneska vystupujete. S čím vystupujete? Máme tady dvě choreografie, tu první je hlavní věková kategorie, jmenuje se to Ženy, co běží z vlky, je to taková trošičku show, a ta druhá je v podstatě vlastně taky show a je to na téma Casa de Papel a tančí to seniori a zároveň, což je takové úžasné, i tři paní učitelky základní školy slovácká, takže takhle tematické. Co byste popřál deváťákům do života? Popřál bych jim hlavně, ať je život baví, ať je baví další vzdělávání. Doufám, že na nás budou v dobrém vzpomínat a že jsme jim do života dali snad krásné vzpomínky. Hearing you whisper through the phone, wait for me to come home.